Horus Lupercal, první syn císaře, primarcha 16. legie vlků Luny, vojevůdce. Už od začátku se od něj očekávaly velké věci. Měl to být on, kdo bude své bratry spojovat a vést ke společnému cíli. Jeho ctižádost, charisma a schopnost probudit v každém to nejlepší z něj dělali nejenom nejoblíbenějšího syna císaře, ale i rozeného velitele, který na svou stranu strhává davy. Bojovník, který ve své mohutné zbroji s barvou bílého zlata zářil jako maják, který si v tisíci bitev vybojovával svým palcátem a bojovým drápem slávu pro sebe a pro jeho legii a rychle se tak stal hrdinou a tváří celého velkého tažení. Vojevůdce, který posléze vedl za slávou i všechny císařovy armády. Ale i on, jako ten nejlepší z primarchů, se potýkal s problémy. Náročnost být vojevůdcem společně s jeho neustálým nutkáním dostát své vlastní ctižádosti nakonec vytvořili slabinu, kterou bohové chaosu využili. Císařovi tajnosti a klamné vize o strašlivé budoucnosti nakonec hora přesvědčili k zrazení císaře a výsledkem bylo to nejčernější období v dějinách impéria lidí. Jak se z největšího hrdiny velkého tažení stal arcizrádce, který svým rozhodnutím způsobil smrt více než trilionu obyvatel impéria a uvrhl celou galaxii do věčné tmy? Pojďme vnést imperiální pravdu do života Hora Lupercala. Horus byl varpovým vírem poslán na kdysi těžařskou planetu Któnii, jenž byla zamořena všudy přítomným černým kouřem z obrovských hutí. Byl to nehostinný svět, který byl osídlen ještě při první expanzi lidstva po galaxii, nacházející se hned v sousedním sektoru od samotné Terry. O raném životě Hora se dochovala jen hrstka záznamů, která se v několika zásadních bodech rozchází. Nejčastěji se však traduje, že Horus zde vyrůstal mezi anarchogengy, kde v tomto nebezpečném prostředí musel neustále bojovat o svůj život, než se nakonec stal vůdcem jednoho ze zdejších gengů, a to ještě před dovršením dospělosti, kdy ho objevil císař jako vůbec prvního z primarchů. Ať už byly první roky Horova života jakékoliv, primarcha po tomto divokém a neúprosném světě zdědil nejednu vlastnost. Jakožto první z objevených primarchů se Horovi naskytla příležitost zasloužit se o jedny z prvních expanzí impéria lidí. Horus se tak poměrně rychle ujal velení své vlastní legie vlků Luny a společně s císařem bojoval v mnoha těžkých bitvách, vyjednal důležitá spojenectví a sjednotil celé systémy ztracených planet. Problémy, se kterými se Horus a císař museli v těchto začátcích impéria potýkat, nakonec jen prohloubili míru jejich společného přátelství. Roku 805 30. milénia, pravděpodobně ještě ve stejném roce, co byl Horus císařem objeven, se museli imperiální vojska vypořádat s lidským městem Raelis, které odmítalo přijmout imperiální pravdu. Relativně snadná bitva však málem dopadla katastrofou, kdy se při obléhání povedlo obráncům dostat se za pomoci skrytých tunelů až do části imperiálního tábora, kde mělo sídlo nejvyšší velitelství. Stovky elitních vojáků domorodců, které se vyrojily za bojovou linií, dostály své reputaci a způsobili na bojišti ohromný zmatek. Nepřipraveni a bez svých zbrojí stály Horus a císař zády k sobě proti značnému přečíslení. Oba dva statečně proti přesile bojovali, dokud však ještě mladého primarchu nezasáhl výboj z plazmové zbraně. Nad zraněným Horem stál jen sám císař proti stovkám nepřátel, dokud konečně nedorazily posily a Imperium v této bitvě nezvítězilo. O rok později však Horus svému otci oplatil stejnou mincí. V takzvané Telonské rovině sídlila Orkská říše s hlavní planetou zvanou Goro,
což byl ve skutečnosti obrovský asteroid postavený z vesmírného smetí a šrotu. Toto místo bylo nechvalně proslulé svými geneticky vylepšenými bojovníky, díky čemuž zde přítomní orkové konkurovali i Ulanorské říši orků. Pod vedením císaře Ahora tak bylo do této oblasti vysláno na 1000 válečných lodí, aby Goro jednou provždy vymazali z existence. Po zničení všech orbitálních obran přišel na řadu pozemní boj. Horus a jeho elitní garda Justarianů z první roty byla společně s císařem a jeho kastodiány teleportována do pozemních tunelů, vedoucí k srdci samotného asteroidu. Když se bitva dostala do varu, nastal protiútok zelenokožců pod vedením jejich nejvyššího velitele, obrovského orka, jehož síla dalece přesahovala kohokoliv z jeho druhu, s kým se kdy lidstvo do té doby setkalo. Pod jeho vedením se orkům podařilo odstřihnout císaře od jeho jednotek a ten se tak tváří tvář musel s tímto gigantem pustit do souboje. Když už se však orkský vojevůdce chystal císaře uškrtit, Horus se dokázal probít zástupy nepřátel a úderem své zbraně zasáhl orkského giganta. Horus tak nejenom svému otci oplatil svůj dluh z obléhání Raelisu, ale po zabití orkského vojevůdce spolu následně dokázali zničit celou tuto orkskou říši. Zhruba 30 let strávil Horus po boku svého otce, vůbec nejvíce ze všech svých bratrů. Bylo však jen otázkou času, než císař v galaxii najde i zbylé primarchy. Jako druhého z primarchů objevil císař Limona Rase na planetě ohně a zimy Fenrisu. A Horus si tak musel uvědomit, že už nikdy nebude tím jediným synem císaře. Pohlédl do tváře svého otce, jak mohl jen málo kdo. Ovládl ho zlé tušení, že tento nový bojovník by měl být schopen toho samého, že už není jedinečný. Uvědomil si, že žádal, že bude muset sdílet otcovu pozornost s jiným. Roky, které spolu sdíleli, teď jako by byly schrnuty mrknutím oka. Myslel, že budou trvat navždy. A teď, jen tak, byli pryč. V ten moment se už navždy vše změnilo. Mohl by tě zradit, potlačil Horus třes ve svém hlase. Nezradí, řekl císař s jistotou. Bude mi stejně věrný jako ty. Jeho úsilí znásobí to tvé. A až převezme velení nad svou legií, oba dva budete společně kráčet nebesy. Císař byl spokojený. Toto je příznivý den. Ty mu dáš legii? Odpust mi oči, ale je to moudré. Vůdci z gengu z Ketonie jsem dal jeho. Měl si na to nárok, stejně jako to má on. Horus sklopil oči. Z císaře vyzařoval hlas moudrosti. Znovu byl Horus zahanben, že o jeho rozhodnutí pochyboval. Máš nárok na své obavy, Hore, ale musíš se vynasnažit, aby to mezi vámi vycházelo. On je jenom první. Já jsem první, napadlo Hora, než tu myšlenku stihlo potlačit. Jestliže jsem dokázal najít jeho a tebe, pak nakonec najdu i ostatní. Musíš si zvyknout, že už nejsi sám. Jeho otec byl tou myšlenkou potěšen. Horus však nemohl. Pokud ti nemohu důvěřovat, že se s ostatními naučíš spolupracovat, vést je jako první z mých synů, pak jsem tě přecenil. Horus si vzal slova svého otce k srdci a když se tak císař vydával objevovat ztracené primarchy nebo si nějaká jiná záležitost vyžádala jeho přítomnost, nechával právě Hora v čele svých vojsk, aby v jeho nepřítomnosti vedl velké tažení dál. Právě při těchto příležitostech vynikal Horův charakter a mnohaleté zkušenosti, které nazbíral od svého otce. Jeho dětství na Ktonii z něj nakonec udělalo zoceleného muže, tak jako císařovo učení charismatického a hlavně dobrého vůdce. Avšak do vínku Horus kromě schopnosti disponovat přirozeným respektem získal možná svoji nejsilnější vlastnost, a to psychologii. Horus vždy dokázal najít v lidech společnou řeč, najít jejich nejsilnější stránky a využít je pro dobro věci. Bylo to právě kvůli těmto kvalitám, proč se Horus Lupercal stal císařovým nejoblíbenějším.
Všechny tyto vlastnosti mu rychle vysloužily nejenom respekt mezi svými bratry, ale i četná vítězství a slávu v průběhu samotné krusády. Dvě staletí vlci Luny pod vedením Hora dosahovali největšího věhlasu mezi všemi legiemi. Horus byl dobrý bojovník a ještě lepší velitel. Jeho úspěchy k němu přitahovaly doslova davy lidí a sám se zblížil se spoustou svých bratrů, které oslňoval svými činy a charakterem. Ne každý se sice smířil s mírou jeho věhlasu a zjevné náklonnosti, kterou císař k Horovi choval, avšak jeho zmíněné umění dokázat si najít se svými bratry společnou řeč i za těchto situací, společně s jeho přirozeným respektem, s něj činilo jasného kandidáta na pozici vojevůdce imperiálních armád při velkém tažení. K tomu pak oficiálně došlo po triumfu při Ulanorském tažení na konci 30. milénia. Mohutné Imperium Orků bylo po této bitvě rozdrceno a Horus, který se se svou gardou teleportoval přímo do centrální věže hlavní pevnosti orského velitele, kterého posléze zabil, měl na tomto důležitém vítězství samozřejmě ten největší podíl. Po oslavách tohoto vítězství císař nečekaně oznámil svůj návrat na Teru, aby zde mohl v přísné tajnosti pracovat na lidském webveji a jako svého zástupce zvolil právě Hora, kterého jmenoval titulem vojevůdce. Horus však byl stejně jako jeho bratři rozhodnutím svého otce opustit je při velkém tažení zaskočen, o co víc, že ani jemu neřekl, co tak neodkladného si na Teře žádá jeho pozornost. A i přesto, že byl Horus ziskem svého titulu vojevůdce poctěn, velice dobře si uvědomoval, jak složitý úkol teď před ním stál. V minulosti již krátkodobě svého otce sice v jeho nepřítomnosti zastupoval, ale nyní bylo vše pouze na jeho bedrech. Přesto se Horus zhostil role vojevůdce dle všech císařových očekávání, přičemž neustále využíval mnohaleté zkušenosti, které se svým otcem získal. Ty se mu pak neocenitelně hodily při jednání se svými bratry, tím spíš s těmi, kteří se nedokázali vyrovnat s jeho novou funkcí. Horus možná nebyl mezi svými bratry ten vůbec nejlepší stratég nebo ten nejlepší bojovník, ale na rozdíl od svých bratrů jakoby neměl žádnou slabou stránku. Byl vždy tím nejslibnějším, nejoblíbenějším a prvním mezi rovnými. Nikdo z jeho bratrů se mu nedokázal vyrovnat v bystrosti úsudku a v porozumění charakteru ostatních. Právě díky tomu velká krusáda i nadále pokračovala v obrovském tempu a Horovi se zatím dařilo dostat všem jeho novým povinnostem a plnit všechna ta očekávání od svého otce. Avšak i v životě toho nejsilnějšího se jednou objeví slabá chvíle. Další z velkých předností Hora byla jeho ambice. Byl tím prvním synem císaře a vždy se snažil zasloužit si tuto neoficiální poctu, zachovat se v každé situaci stejně dobře, jako by se zachoval jeho otec. Když byl jmenován samotným vojevůdcem, jeho snaha pramenící z nových povinností, nejenom vůči svému otci nebo bratrům, ale vůči celému impériu, pochopitelně ještě zesílila a jakýkoliv nezdar, který si v této pozici nemohl dovolit, se na Horově sebedůvěře začal podepisovat o to silněji, což nakonec vedlo k jeho pádu. Všechny ty povinnosti, celá ta tíha být vojevůdcem, být Horem Luperkalem, prvním z primarchů, velitelem vlků Luny, všechna ta očekávání, která měl neustále i sám od sebe, to vše nakonec Hora začalo dostihovat. A nelibost císařovým rozhodnutím opustit velké tažení stále více rostla. Každý den ve funkci vojevůdce musel řešit nepřeberné množství proseb o radu a zároveň velet veškeré vojenské síle impéria lidí. Navíc došlo ke sformování tzv. Rady Terry, orgánu složeného z civilistů, který měl v administračních záležitostech dokonce vyšší hlas než válečnická rada, vedená Horem. Na vojevůdce se tak tomu všemu kupilo ohromné množství nových předpisů, které ho kolikrát zatěžovaly ze všeho nejvíce a přidělávali mu jen další a další starosti. Horus byl především primarcha, vojevůdce, nikoliv úředník. Stále častěji se myšlenkami ocital v minulosti,
V momentech, které si sám sobě nikdy nedokázal odpustit, ačkoliv je nešlo předvídat nebo jim zabránit. Jeden takový moment, který Hora neustále sužoval, byla planeta 6319, přezdívaná Falešná Terra. Zde při vyjednávání o připojení místní populace k Impériu přišel o život Horův nejoblíbenější syn, Hastur Sejanus. Přicházely mnohé chvíle, kdy toho bylo na Hora už příliš. Častokrát se tak obracel ke svému pobočníkovi Malogurstovi a k Mornevalu, skupině rádců složené z vyšších důstojníků z řad Astarté z jeho legie, která měla za úkol na něj dohlížet, krotit ho nebo ho naopak postrčit, pokud by si sám nebyl něčím jistý. Vojevůd se stejně tak oceňoval návštěvu svých nejbližších bratrů, mezi které patřil Sanguinius, Fulgrim, Dorn, Lorgar a Mortarion. Zatímco musel řešit neustálé prosby ostatních, vážil si jejich podpory a možnosti odpoutat se na chvíli od tohoto gigantického kolosu a pobýt s nimi alespoň pár týdnů jako se svou rodinou. Veřejně sice Horus pořád vedl velké tažení excelentně vpřed a oplýval svým typickým charismem, díky kterému si dokázal získat prakticky kohokoliv během chvíle, avšak uvnitř se stále víc a víc pomaličku prohlubovaly jeho veškeré problémy, které dával najevo jen svým nejbližším. Horus dobře věděl, co se od něj vyžaduje, stejně jako co by to znamenalo v očích Impéria a hlavně jeho otce, kdyby se pozice vojevůdce najednou vzdal, což byla i přesto možnost, kterou Horus najednou zvažoval. Častokrát si nepřál nic jiného, než zkousnout svoji pýchu, zdát si všech těchto povinností a raději být císařem na Terře. Ale jak to mohl svému otci udělat, když celá galaxie sledovala každý jeho pohyb? Horus si byl vědom, že císař, jeho otec, dal tuto úlohu ze všech jeho bratrů právě jemu. A on ho teď nechtěl zklamat. Horova expediční flotila zavítala jednoho dne také do lidské říše jménem Interrex, která uzavřela alianci s rasou Kinebrachů. Civilizace Interrexu byla ve spoustě ohledech daleko vyvinutější než samotné Impérium a i přes prvotní nedorozumění a skutečnost, že drží spojenectví s cizáky, se s nimi vojevůdce v doprovodu své delegace rozhodl jednat o možné dohodě mezi Interrexem a Impérium lidí. Pamatujete si začátek toho příběhu? Co mi císař řekl o hvězdách? Neudělej chybu a všechny budou naše. Můj drahý bratr Sanguinius má pravdu. Vždy byl hlasem mého svědomí. Sanguinius pokrčil rameny. U obra s křídly svinutými na zádech to gesto působilo nepatřičně. Neudělej chybu, pokračoval Horus. Ta dvě slova. Neudělej chybu. Jsem vojevůdce jen z císařova rozhodnutí. Nemohu ho zklamat. Nemohu si dovolit chybovat. Pane? Zeptal se Aximant. Od Ulanoru, maličky, jsem udělal hned dvě chyby. Nebo jsem se na dvou chybách alespoň podílel a to stačí, protože všechny chyby expedice padají na mou hlavu. Jaké chyby? Zeptal se Loken. Chyby. Nedorozumění. Horus si přel rukou čelo. 6319. Náš první cíl. První po mém jmenování vojevůdcem. Kolik krve tam bylo pralito zbytečně a z nedorozumění. Špatně jsme si vyložili, co jsme viděli. A zaplatili za to. Můj ubohý drahý Sejanus. Stále ho postrádám. Celá ta válka, dokonce i ta noční můra, kterou jsi musel prožít v horách Karvieli, byla chyba. Mohl jsem to udělat i jinak. 6319 jsme mohli připojit i bez krve pro lidí. Ne, pane, odvětil důrazně Loken. Příliš pěli na svém způsobu života, který byl v úplném protikladu k tomu našemu. Bez války jsme připojit nemohli. Horus zavrtěl hlavou. Jsi laskavý, Karvieli, ale mýlíš se. Byly i jiné možnosti. Měly být. Měl jsem si tu civilizaci podmanit bez jediného výstřelu. Císař by to dokázal. To si nemyslím, řekl Aximant. A potom tu byla smrt, pokračoval Horus a poznámky malého Hora si nevšímal.
Země pavouků, jak ji nazývá Interrex. Jakže jí to přesně říkají? Co jsme opomněli tady? Jakých nedorozumění jsme se dopustili? Interrex tu pro nás zanechal varování, abychom se nepřibližovali. A my je ignorovali. Byl to izolovaný svět sloužící jako útočiště pro tvory, které přemohly v boji. A my se vrhli přímo na něj. Nemohli jsme to vědět, řekl Sanguinius. Ale měli jsme, okřikl Horus. Zde je vidět rozdíl mezi filozofií Interrexu a tou naší, řekl Aximant. My existenci rasy nebezpečných cizáků nestrpíme. Podrobili si je, ale odmítají je vyhladit. Místo toho je připravili o možnost cestování vesmírem a vyhnali je na vězeňskou planetu. My vyhlazujeme, řekl Horus. Oni hledají způsob, jak se takovému drastickému opatření vyhnout. Kdo z nás je ličtější? Aximant se postavil. V tomhle souhlasím s Ezekielem. Tolerance je slabost. Interrex je sice obdivuhodný, ale také velkorysý a odpouštějící vůči cizáckým druhům, které si žádnou milost nezaslouží. Potrestal je a naučil je žít v pokoře. Naučil kinebrachy. A lepší příklad bych sám nevymyslel, odpověděl Aximant. Kinebrachové. Přijímá je jako součást své kultury. Nehodlám udělat žádné další předčasné nebo unáhlené rozhodnutí, prohlásil Horus. Takových už jsem udělal příliš. A ty chyby ohrožují mé vojevůdcovství. Porozumím Interrexu. Budu se od něj učit. Budu s ním vyjednávat. A až potom rozhodnu, jestli zašel příliš daleko. Je to dobrý národ. Snad bychom se od nich mohli něčemu pro změnu naučit my. Jednání však provázela nedůvěra ze strany Interrexu, neboť si jeho zástupci mysleli, že Imperium je spojencem chaosu. Zatímco probíhaly diplomatická jednání, kaplan Erebus z Legie nositelů slova, již dlouholetý služebník chaosu, který se k Horově expedici připojil, ukradl z muzea jednu z velkolepých zbraní Interrexu, zvanou Anatéma, a nastavenou náloží celou budovu posléze vyhodil do vzduchu. Interrexu se tak tímto činem potvrdily jeho obavy a Horus a jeho delegace neznalá Erebových činů se ocitla pod náhlým útokem. Báli se nás dnes ze začátku, řekl vojevůdce. Podezírali nás a teď tohle. Uvěří, že měli pravdu. Nepřátelé na přístupových schodech, zvolal Kairus. Nepřátelé, zasmál se Horus. Kdy se stali nepřáteli? Jsou to lidé jako my. Zahleděl se na noční oblohu, zaklonil hlavu a z plných plic zakřičel ke hvězdám, že je proklíná. Pak se mu hlas vytratil a přešel v pouhý šepot. Loken byl dost blízko na to, aby ho i tak slyšel. Proč jsi mi dal takový úkol, oče? Proč jsi mě opustil? Proč? Je to příliš těžké. Je to příliš mnoho. Proč jsi mě tu na to nechal samotného? Mezi delegací a vojáky Interrexu se i přes veškerou snahu Hora nakonec stejně rozhostila bitva, na jejímž konci se i přes těžké ztráty povedlo vlkům Luny svého primarchu evakuovat a přeskupit se. Celý tento konflikt se výrazně podepsal nejenom na Horovi, ale i na morálce celé expediční flotily. Po nešťastném konfliktu s Imperiem Interrex se Horus přesunul na měsíc planety Davin, aby zde vyřešil další nepříjemnou situaci. Gvernér a jeho dobrý přítel Eugen Temba, kterého zde Horus před 60 lety osobně ustanovil, měl z neznámého důvodu zradit Imperium. Celá tato skutečnost však byla jen zástěrkou pro plán kaplana Erebuse a následné dějství se tak navždy zaznamenalo velkým písmem do utajených dějin Impéria lidí. Horus se cítil za zradu Temby jakožto svého dávného přítele přímo odpovědný a tak vedl útok osobně. Už při přistání bylo všem přítomným jasné, že se zde muselo odehrát něco děsivého. Celý měsíc byl zamořen chaosem ve jménu boha Nurgla a všudy přítomný rozklad se nevyhnul ani vlajkové lodi guvernéra Temby, která ležela ztroskotaná už několik desítek let na povrchu měsíce.
Když se Horus dostal na můstek lodi, místo guvernéra před ním stál jen ohavný démon, který třímal kinebrachské ostří. Anatému, jejich zmizení se stalo předmětem oné nešťastné války s Interexem, a které tomuto démonovi nedaroval nikdo jiný než kaplan Erebus. Chaosem přeměněný Temba se snažil tajnými informacemi o bozích chaosu, kteří přebývají ve Varpu, vajvůdce přesvědčit ke zradě. Ten však tuto možnost razantně odmítl a litoval jeho rozhodnutí zanechat svého kdysi dobrého přítele proti jeho přání tady na Davinu. Další událost, kterou jako vojevůdce považoval za svou vinu. Horus sice démona porazil, ale sám byl v duelu anatémou zraněn. Jak stvůru chaosu opouštěly její síly, najednou to byl zase Horův přítel Eugen Temba, který se se slzami v očích svému příteli za všechno omlouval. V posledních okamžicích svého života Temba varoval vojevůdce před tím, co se ve Varpu skutečně ukrývá, a o strašlivé budoucnosti lidstva, která nastane, pokud nezůstane silný. Když Temba umřel, Horovo zranění si začínalo vybírat svou daň. Ačkoliv by toto zranění za normálních okolností nebylo pro primarchu nic vážného, v čepeli tohoto meče kolovala síla, proti které se nedokázalo vojevůdstvo tělo samo bránit. Horus, poraněn anatémou, stále plný viny za osud Temby, se zhroutil na zem. Nikdo nevěděl, jak bylo vůbec možné takovýmto způsobem zranit syna císaře, natož jak mu ono zranění vyléčit. I přes všechnu dostupnou pomoc, tak Horus strávil následující večery na ošetřovně ve společnosti svých nejbližších synů a své osobní kronikářky, která zapisovala vše, co mohlo být jeho poslední vůlí. Ať už vlivem anatémy, nebo jen důsledkem události, kdy se Horus ocitl v těžkém fyzickém i psychickém stavu, Horovu mysl zaplavily ty nejčernější myšlenky, zatímco se zpovídal ze všech svých starostí, které ho sužovaly převážně od doby svého jmenování vojevůdcem. Co máte z císaře vy, můj pane? Já? Jeho cti žádost a touhu vládnout. Dokud bylo naším jediným úkolem dobít celou galaxii, stačilo to. Ale tažení už se pomalu chýlí ke konci. Jedno staré krécké přísloví praví, že mír je vždycky jenom na dohled. Ale to už není pravda. Nyní jej máme na dosah ruky. Naše práce je konečně téměř hotová. A kdo pak bude potřebovat stižádost? Jste přece císařova pravá ruka, pane. Jeho nejoblíbenější syn. Teď už ne. Moje místo zaujali malicherní politici a úředníci. Válečná rada už je minulost a rozkazy teď dostávám od Raditery. Kdysi se celé impérium nesoustředilo na nic jiného než na válku a expanzi. Ale teď se to v něm jen hemží výběrčími pisálky a úředníky, kteří se starají jen o to, kolik co stojí. Impérium se mění a já nevím, jestli se dokážu změnit s ním. V čem se impérium mění? Ovládli ho byrokrati, slečno Vivar. Byrokrati, úředníci a zmocněnci pro to či ono zaujali místo, které kdysi náleželo skutečným hrdinům. A pokud s tím něco neuděláme a nezměníme směr, kterým se ubíráme, bude z našeho slavného impéria jen další poznámka pod čarou v učebnicích dějepisu. Ze všeho, čeho jsem dosáhl, zůstane jen vybledlá vzpomínka na dávno zašlou slávu, jako se to stalo všem slavným národům staré Tery. I oni už jsou pro nás jenom historie. Když už bylo jisté, že Horův čas na tomto světě je v posledních okamžicích, rozhodli se členové lóže Vlků Luny, utajené skupiny uvnitř Legie, souhlasit s návrhem kaplana Ereba a svolili k zoufalému činu, než bude pro jejich otce příliš pozdě. Odnesli tedy Horovo tělo na pokraji smrti do pohanského chrámu, který však byl ve skutečnosti zasvěcen silám z Varpu. Stejně jako Horus, ani členové lóže Vlků Luny netušili, že Erebus už po několik let slouží silám chaosu.
V onom chrámu nechal kaplan Erebus přenést Horovo vědomí do Varpu, aby ho tak mohl snadněji ovlivnit. Jakožto jeho milovaný, padlý syn, Hastur Sejanus, se snažil Hora za pomoci této přetvářky a překroucené budoucnosti přesvědčit k zrazení císaře. Císaře, který měl Hora, tak jako celé lidstvo, jen využívat k tomu, aby byl jednou povinně uctíván jako jejich bůh. A budoucnost, kde mimo jiné měly být veškeré úspěchy Hora zapomenuty. Avšak i přes svůj oslabený stav mysli, Horus tomu všemu odmítal uvěřit a poznal, že s ním nehovoří duše jeho milovaného syna Hastura Sejana. Erebus však nehodlal a ani nemohl své temné pány jen tak zklamat. O to víc, když měl pro svůj plán jen omezený čas. Horovo fyzické tělo na Davinu stále umíralo. A navíc primarcha Magnus, jeden z nejmocnějších psykrů vůbec, obdržel vizi o svém bratrovi, který se nacházel před volbou, která měla ovlivnit děj celé galaxie. A tak se za pomoci extrémně složitého rituálu neustále snažil dostat do Horova podvědomí, nacházející se ve Varpu, jen aby svého bratra před Erebem zachránil. Erebus proto využil tajností, které měl císař před celým lidstvem, tak jako před svými syny a dokonce i před svým nejmilovanějším primarchou Horem. Pověděl mu tak o silách, které se ve Varpu nacházely a o císařových činech na planetě Molech, kde právě s bohy chaosu uzavřel dohodu. Ať už pravdivý nebo falešný, Erebus též poskytl Horovi výjev o vzniku primarchů za pomoci sil Varpu, tak jako o jejich údajném ztracení z císařových laboratoří, kterému vládce lidstva mohl klidně zabránit. Tváří tvář císařově domělému činu v jeho laboratořích, Horus náhle ve svém odhodlání stát i nadále na straně císaře znejistěl. Ačkoliv věděl, že ten, kdo před ním stojí, není Sejanus a mohl mu tak i v mnoha dalších věcech lhát, nemohl zastírat, že císař měl dokonce i před ním skutečně až příliš mnoho tajností a čím více nad tím vším přemýšlel, tím více se vzdaloval od důvěry, kterou ve svém otci měl. Otci, který mu z nenadání přidal všechny povinnosti s velkým tažením. Otci, který i před ním zatajoval tajemství Varpu a přitom jej sám používal, a to dokonce i při vzniku jeho a jeho bratrů. Otci, kterému dle slov Ereba měl sloužit jen jako nástroj, jak se stát bohem a potom být v dějinách zapomenut. I přes značnou snahu Ereba se Magnusovi nakonec přeci jen povedlo dostat se do podvědomí svého bratra a varovat ho před Erebovými lži. Za pomoci svých psykerských sil Magnus odhalil Horovi pravou totožnost osoby, která se vydávala za Hastura Sejana. Netrvalo dlouho a Magnus se s Erebem dostal do vypjaté potyčky, při které zmíněný primarcha naplno využíval své psykerské schopnosti, což mělo v očích Hora za následek znevážení důvěryhodnosti obou stran. Erebus se ho za pomoci přetvářky snažil ovlivnit a přenést na stranu bytostí z Varpu, zatímco Magnus, jeho vlastní bratr, sám Varp využíval, čehož se však měl z císařova nařízení už dávno zdát. V očích Hora nebyl ani jeden lepším příkladem a nemohl tak věřit ani jednomu z nich. Proto chtěl tak tuto volbu učinit na základě vlastní mysli. Čas, který mohl nyní Magnus s Horem strávit, se už chýlil ke svému konci a tak ještě jednou apeloval na svého bratra a jeho rozum. Oba moc dobře věděli, že budoucnost není notně daná a vše to mohly být jen Erebovy lži. Erebus však měl ještě jedno eso v rukávu a prozradil Horovi, že jeho bratr Lorkar už mocnostem ve Varpu přislíbil svou oddanost. Vojevůdce, zmítající se v protichůdných emocích zklamání, vzteku a dokonce i žárlivosti, se najednou ptal uvnitř sama sebe, zdali Erebova nabídka opravdu není tou správnou cestou, když i někdo tak moudrý jako Lorgar Aurelian si tuto cestu už vybral. Hore, řekl Magnus, už nemám moc času. Prosím, bratře, buď silný. Uvědom si, o co tě tento prašivý pes žádá, že chce, abys poplival svou přísahu věrnosti.
abys zradil císaře a obrátil se proti svým bratrům. Musíš věřit, že se císař zachová správně. Císař si zahrává s osudem celé galaxie, namítl Erebus. A ani on sám neví, jaké to může mít důsledky. Prosím, Hore! Vykřikl Magnus, ale jeho hlas rychle slábl a i obraz se začal vytrácet. Nedělej to, jinak zničíš všechno, za co jsme tak dlouho bojovali. Nedopust se něčeho tak strašného. Tak strašného? Zeptal se Erebus. Naopak, není to nic zlého. Dej pohum varpu císaře a odmění tě nekonečnou mocí. Řekl jsem ti, že se o svět lidí ani v nejmenším nezajímají. A to je čistá pravda. Stane se z tebe nový vládce celé lidské říše a galaxie bude jenom tvá. Už dost! Zařval Horus a celý svět sticho. Už jsem se rozhodl. Všechny Horovy křivdy a starosti nakonec v tomto oslabeném stavu převládly nad jeho myslí. Jeho ctižádost Horovi nedovolila být jen tak zapomenut v dějinách lidstva, zatímco císař měl celé lidstvo zotročit vírou a být uctíván jako bůh. Vojevůdce se tedy rozhodl a galaxie se otřásla v základech. Nejmilovanější syn císaře, první z primarchů a nejvyšší velitel imperiálních armád se obrátil proti císaři s cílem stát se pánem lidstva. Nyní ve službách sil chaosu musel Horus jednat rychle. Magnus o jeho zradě věděl, takže první krok Hora byl Magnuse umlčet navždy. K tomu postačilo změnit rozkazy, které obdržel primarcha Limon Raz, který měl Magnuse přivést v okovech na Teru za císařem. Magnus byl totiž oklamán bohem chaosu Zinčem a při pokusu kontaktovat přes celou galaxii svého otce o Horově zradě, se nechtěně dopustil obrovské katastrofy na Terře, když narušil stabilitu lidského webveje, na kterém císař několik let v utajení pracoval. Horovi tak stačilo svému bratru Rasovi vylíčit závažnost Magnusových činů trochu barvitěji a využít tak Rasovou rivalitu s Magnusem. To však mělo vyřešit jen jeden problém. Horus dále potřeboval přesvědčit většinu svých bratrů, kde každý z nich ovládal nejsilnější armády v celé galaxii. Jako první se k Horovi přidal jeho bratr Lorgar, který již dávno svoji legii zasvětil temným silám z Varpu. Nedlouho poté se pak Horovi přidali primarchové Fulgrim, Perturabo, Konrad Kroos nebo Ankron. Většinou kvůli křivdám, které cítili ze strany císaře, nebo podobně jako třeba primarcha Mortarion, měli s Horem daleko lepší vztah než se svým otcem a Alfarius Omegonem zase z přesvědčení, že je to ta jediná cesta, jak zachránit celou galaxii a přežití lidského druhu. Horus také počítal s podporou jeho bratrů Jagatai Kana a Feramana, kde druhého zmíněného mělo pro jeho plány získat přátelství s Fulgrimem, kterého tímto úkolem Horus také pověřil. Do všech legií pak byli posláni emisaři pod zástěrkou ediktu o kaplanech, aby v nich založili válečnické lóže, které měly získávat pro Horův cíl další válečníky. Zatímco legie primarchů, kteří se zdali být příliš lojální vůči císaři, byli vojevůdcem navedeni do pasti. Například ultramarňáci měli být na planetě Kalt napadeni legií nositelů slova a krvaví andělé zase byli posláni do hvězdokupy Sigmus, na planetu ovládanou démony chaosu. Primarchy, kteří se nacházeli moc blízko Terry, by bylo příliš troufalé kontaktovat a tak se jimi chtěl Horus zaobírat až později. Jak Horovy síly rostly, bylo potřeba zbavit se těch, kteří byli příliš loajální. Těch, kteří by Hora a své primarchy k jejich novému cíli odmítli následovat. A tak stále jako vojevůdce poslal Horus 4 legie do systému Ištván, aby se na planetě Ištván 3 vypořádali se vzniklou rebelií. 100 000 loyalistů z řad Astartes, zhruba třetina z přítomných sil, byla vyslána na povrch v první vlně útoku, kde měli ukončit spouru Ištvánců proti Impériu. Namísto druhé vlny, která byla přislíbena,
však mělo následovat kompletní zničení všeho živého na povrchu za pomoci virových bomb. Horův plán však byl odhalen a lojalisty se na povrchu podařilo varovat. Navíc loď Eisenstein byla i přes těžké poškození schopna prorazit si cestu skrze blokádu planety a zmizet pryč do bezpečí. Horův plán se tak rychle obracel v prach a hrozila absolutní katastrofa. Přeživší lojalisty sice Horus mohl vyřídit kompletním zničením planety, ale jeho bratr Angron nedbal Horových rozkazů a vydal se se svojí legií provést výsadek na povrch. Horus přímo běsnil vzteky a dokonce zvažoval svého bratra za tuto nekázeň zabít. Nemohl si však být jist, že by orbitální bombardování jeho bratra s jistotou zabilo a celé to pak nevyústilo ve vnitřní válku mezi Horovými silami. Nechal proto svého bratra alespoň trpět proti formující se obraně lojalistů a sám začal plánovat dobytí Ištvánu III. Netrvalo však dlouho a Horus obdržel další špatnou zprávu. Tentokrát z úst svého bratra Fulgrima, kterému se nepodařilo přesvědčit Ferramana ke zradě císaře. Horus s Ferremanem a jeho legií ve svých plánech už dopředu počítal a místo toho byl protiútok lojalistů už jen otázkou času. Nařídil tak Fulgrimovi opevnit Ištván V, kde k této bitvě mělo dojít. 3 měsíce se lojalisté na Ištvánu III bránili, ale i přes své odhodlání byli nakonec poraženi. Lodi Eisenstein se však podařilo setkat se s primarchou Rowglem Dornem, který přeposlal zprávu na Teru a následně jako nově zvolený velitel imperiálních armád nechal vypravit odvetnou sílu. Naštěstí pro Hora se však lojalisté nedozvěděli o celkovém rozsahu této rebelie a on tak mohl tuto skutečnost využít ve svůj prospěch, neboť odvetného útoku, který měli vést legie salamandrů, havraní gardy a železných rukou pod vedením primarchy Ferramana, se účastnili i legie nositelů slova, vládců noci, železných válečníků a legie Alfa, jejíž primarchové k nevědomosti lojalistů už dávno přislíbili svou věrnost Horovi. Když se tak těchto 7 legií vypravilo za cílem přinést Hora a jeho bratry Fulgrima, Mortariona a Angrona před spravedlnost na planetě Ištván V, byla bitva již předem prakticky rozhodnuta. Všechny lojální legie totiž tvořily první vlnu útoku, zatímco druhá vlna, skládající se ze skrytých zrádců, měla za několik hodin dorazit k planetě a 3 tyto lojální legie následným výsadkem podpořit. Když se tak na povrchu planety síly lojalistů začaly stahovat pod tíhou protiútoku, s výhledem pomoci od druhé vlny, ocitli se v pevném sevření sil zrádců z obou stran. Tato bitva byla posléze pojmenována jako Dropside Massacre a pro Hora a jeho následovníky byla velice cenným vítězstvím. Primarcha Ferus Manus byl mrtev. Corvus Corax sice uprchl, ale sám byl těžce raněn a jeho legie utrpěla obrovské ztráty. A 3. Vulkan padl do zajetí. Horus tak byl zase o krok blíž ke svému cíli, usednout na zlatý trůn jakožto vládce všeho lidstva. K tomu mu velmi pomáhaly i další události, které se souběžně vyvíjely. Tou první byla nově vzniklá rebelie v řadách Adeptus Mechanicus, takzvané schizma Marsu, které skončilo výhrou zrádců, jenž jsou od té doby označováni jako černé mechanikum. Druhou bylo připojení Magnuse a jeho legie k Horovi po vypálení jeho domovské planety Limenem Rasem. A tou 3. byl vznik obrovských varpových bouří, které vytvořili Lorgar a Erebus z legie nositelů slova. Tyto obrovské bouře buď izolovaly síly lojalistů, nebo jim drasticky snižovaly možnost rychlé odezvy na nastávající události. Efekt a velikost těchto bouří byl dokonce tak velký, že některé z řad Horových bratrů stále lojální císaři vedl k úsudku, že Terra společně s císařem už musela padnout. Impérium tak touto vzniklou rebelií muselo najednou řešit mnoho závažných problémů naráz. A byla jen otázka času, než se vojevůdce dostane k Terře, ke které měl teď na rozdíl od sil lojalistů daleko snadnější cestu.
Horus každým dnem padal více do spáru bohu chaosu. Stejně jako kdysi se začal trápit chybami, které ho provázely po jeho volbě zradit císaře. Ačkoliv zatím nespochybňoval správnost svého cíle, litoval toho, že po jeho boku nestojí jiní, lepší z jeho bratrů. Ištván měl hořet v tichosti, aby naše válka mohla být vyhrána dřív, než vůbec začala. Andělovi křídla měla být zlomena u mých nohou. Místo toho se pouze jeden nezdar střídá s druhým. Zastavil se a opřel zrak na obraz zakrnělého astropata. Kalt hořel, přesto náš bratr žije. Robutej, moudrý Robutej. Hrvutej si jeho brky škrábající po papíru, jeho plány a jeho naději. Příliš chápavý, příliš silný, zatraceně příliš dokonalý. Horus dlouze vydechl a obrátil se ke svému prázdnému trůnu. Přál bych si, aby tu byl s námi. Rychlým pohybem jeho ostnatých prstů houf obrazu zmizel a s přítným nastalo opět ticho. Horus zavrtěl hlavou. Jeho zrak stále upřen k trůnu. Řekl bys, že jsem až moc naslouchal Alfáriovi a Lorgarovi. Že válka vedená za pomoci dostí je odsouzena k záhubě. Možná, že bys měl pravdu. Hydra nevidí vše a teď mu jeho zaslepnost skládá kudlu dozad. Korax by takovou chybu neučinil. Ponuře se zasmál. Není náhodou, že tolik z těch, jenž bych si přál mít po mém boku, nyní stojí proti mně, zatímco za mnou jsou jen ti pídní a zkažení. Jsem pánem zlomených monster. Horus sice zatím vítězil, ale stačilo málo a jeho osud mohl hned několikrát skončit ještě před Terou, a to vlivem imperiálních zabijáků. Po jednom nepovedeném atentátu po bitvě u Dvelu získal za pomoci záznamů ztracenou vzpomínku, kterou u něj císař vymazal. Vzpomínku na planetu Molech a temné síly, které zde přibývaly. A tak se Horus vydal na místo, kde kdysi sám císař prošel branou do Varpu a získal od sil chaosu znalosti, které měl použít mimo jiné i na vytvoření primarchů. Molech byl domovský svět rytířského řádu, který zde byl ustanoven samotným císařem, aby zde střežil ukrývající se tajemství. Avšak ani tito rytíři v doprovodu tří titánských legií, 100 regimentů imperiálních armád a s pomocí oddílů legií ultramarňáků a krvavých andělů nedokázali Horově a Mortarionově legii zabránit v dobytí Molechu. Horus měl sice mysl otrávenou chaosem, ale přesto si moc dobře uvědomoval, že se císaři nemůže v přímém boji vyrovnat. Vydal se tak branou Varpu se svými novými pány, aby ho obdařili potřebnou silou. Jelikož v říši, kterou chaos obývá, plyne čas odlišně, nelze říct, jak dlouho zde Horus strávil, než se mu povedlo splnit všechna přání, které si od něj zdejší mocnosti vyžádali. Vojevůdce se tak do materiálního světa sice vrátil obdařen silami chaosu, ale doba zde strávená se na jeho těle výrazně podepsala, a to jak uplynulými roky, tak silami z Varpu, kterými nyní oplýval. Po dalším neúspěšném atentátu, tentokrát rukou speciálního týmu, známého jako Potulní rytíři, což byla skupina Astartes založená samotným Malkadorem, jenž se posléze stala předchůdci šedých rytířů Inkvizice, se Horus přesunul do systému Trisolian, kde se snažil získat na svoji stranu další síly z řad mechanika. Zde se však objevil jeho bratr Limon Raz spolu s jeho legií, a to s jasným cílem. Pokusit se ukončit Horovu herezi dřív, než dorazí k Teře. Díky solární radiaci se Rasovi povedlo Hora a jeho armády překvapit. A ačkoliv měli zráci k dispozici daleko silnější armádu, bitvy, které se zde odehrály, sloužili pouze jako diverze pro Rase, který se svou lodí zamířil přímo k Horovi. Po úspěšném nalodění se tak uprostřed brutální bitvy oba bratři setkali.
Hras naléhal na Hora, aby svých činů zanechal a vrátil se s ním k císaři, zatímco Horus nabídl vlčímu králi možnost stát po jeho boku. Obě strany však nehodlaly uposlechnout nabídky toho druhého, a tak konečně došlo na souboj. Horovo tělo sice bylo obdařeno silou chaosu, ale Limn Ras bojoval s kopím, kterému kdysi dávno daroval sám císař a které nyní Ras se chránilo proti novým schopnostem jeho bratra, které získal ve varpu. V zuřivém souboji na palubě Horovy vlajkové lodi tak rozhodovaly bojové zkušenosti a fyzická síla, ve které však měl Horus díky chaosu navrch a Rasovi tak nezbývalo nic jiného, než využít menší lsti. Nechal se od Hora zasáhnout jeho bojovým drápem, který se zaryl do jeho náramníku, což mu poskytlo dostatek času, aby ho mohl probodnout svým kopím. Horus byl poražen a nyní mohl jen čekat na smrtící úder od svého bratra, zatímco síla ukrytá v Rasově kopí začala zbavovat jeho tělo sil chaosu. Ras však z lásky ke svému bratrovi zaváhal, uviděl efekt jeho kopí a znovu prosil Hora, aby své rebélie zanechal a nechal se od jejich otce vyléčit. Přestože byl Horus vážně raněn, i nadále zůstával odhodlán splnit svůj cíl. Využil tak Rasova zaváhání a ošklivě ho zasáhl svým bojovým drápem. Teď to byl zase Ras, který se ocitl v milosti, ale na rozdíl od něj, Horus neměl v plánu nechat svého bratra žít. Než však mohl Horus svého bratra zabít, Rasovi legionáři se sesypali na Hora a za cenu velkých obětí na životě se jim svého otce podařilo dostat do bezpečí. A ačkoliv Horus v této bitvě zvítězil, rána od Rasova kopí ho znatelně poznamenala a jak ho síly chaosu začaly opouštět, jeho mysl začala být jasnější. Můj pane Hore, řekl Abaddon, vesmírní vlci opouštějí ve zmatku systém. Stačilo by málo a mohli bychom je všechny pozabíjet. Jako legie jsou vyřízeni. Pokud chceš mé svolení je pronásledovat, máš ho, řekl Horus. Okamžitě shromáždím armády. Nositelé slova už je pronásledují, stejně tak jako požírači světů. Posil svou rotu o Alfáriovi bojovníky. Jistě ocení příležitost dokončit to, co začali u Alexisu. Dostihni je a všechny je zabij. Nechci, aby přežil kdokoliv z rasových bojovníků, jenž by na mě mohl cenit i své tesáky Ezekiele. A až skončíš, přines mi hlavu mého bratra. Abaddon, očekávající masakr, se pousmál. Když ale začal předkládat své plány, Horova pozornost se od něj odvrátila. Bolest jeho boku se znovu ozvala a jeho sluch zeslábl. Zavřel oči. Cítil se slabý, odpoután od světa kolem něj a v jeho mysli se mihnul obraz, který najednou změnil jeho bezprostřední okolí. Viděl sám sebe na rozlehlých pláních, bojujícího proti nekonečným hordám démonů. Nebyl to však Horus vojevůdce, ale Horus Lupercal, oblíbený syn císaře. Tento druhý Horus obrátil svou tvář k obloze, kde se na něj dívala vojevůdcova přítomnost a zařval slova, která vojevůdce nemohl slyšet. Jeho obličej byl zkroucený bolestí a nenávistí. Třes proběhl duší vojevůdce při pohledu na své jiné já. Tolik smrti, jako by říkal, tolik zrad, tolik porušených přísah. Tolik krve, zašeptal Horus. Abaddon zastavil jeho bloumání. Pane? Horus náhle přišel k sobě. Jeho oči se otevřely. Pot mu stékal dolů k jeho očím. Bylo mu zle. Cítil slabost, kterou nikdy nemohl dát najevo. A tak ji schoval hluboko uvnitř sebe. Nic. Znič vesmírné vlky. Až skončíš, připoj se ke mně. Okamžik úderu nastal. Dnes pošlu zprávu našim flotilám a armádám. Nastal čas, abychom si vytvořili cestu k Terře. Vyrážíme k Beta Garmon.
Systém Beta Garmon byl jedním z nejdůležitějších v celém impériu, a to hlavně z důvodu poskytnutí volného průchodu až do sluneční soustavy. A tak už krátce po masakru na Ištvánu 5 byla celá tato oblast neustále pod útokem, ať už ze strany zrádců nebo lojalistů. 6 let se o tento systém nepřetržitě bojovalo, než se zde 12. roku 31. milénia setkala Horova armáda s armádami ze samotné Terry. Velitel Impéria Rogel Dorn poslal do systému Beta Garmon většinu non-Astartes sil, které měli lojalisté k dispozici. Zejména se jednalo o titánské legie, jejíž samotná palebná síla by při obraně mohla trůní svět zničit. Dornův plán měl za cíl nadělat armádám zrádců co největší škody a pokud možno je zdržet do doby, než primarchové Robute Gilman a Lion L. Johnson dorazí se svými legiemi. Když tedy Horus dorazil se svou armádou, obrana lojalistů se skládala převážně z titánských legií, které byly doplněny o regimenty imperiálních armád a o malou část legií Astartes v čele s primarchami Sanguiniem a Jagatai Khanem. Výsledkem pak byla jedna z největších bitev v imperiální historii, kde bitevní ztráty překonávaly prvních 5 let velkého tažení. Nakonec se však Horovi stejně podařilo zvítězit a zajistit si cestu k Terře. Když se však procházel po boji na jedné z planet Bety Garmonu, rána, kterou utrpěl od souboje s Rasem, se znovu otevřela a vojevůdce upadl do komatu. V bezvědomí se jeho armády bez vhodného vůdce, který by dokázal udržet pohromadě všechny primarchy, začaly spouzet a hrozil předčasný konec celé rebelie. Horův popočník Malagurs nakonec objevil část Horovy duše, která byla stále uvězněná ve Varpu po událostech na Molechu. Velká čtyřka chaosu se teď o ní prala, neschopná se dohodnout a spolupracovat spolu. Tato část Horovy duše si byla moc dobře vědoma svou pozicí jako pouhé loutky bohu chaosu. Nenáviděla jak císaře, tak chaos a už nechtěla nadále pokračovat v takto nastoleném směru. Horus by se však bez kompletního odevzdání se nemohl z tohoto stavu znovu probrat a v očích Malagursta by tak celá jejich dosavadní snaha přišla vniveč. Malagurst nakonec pochopil, co musí udělat, pokud měl Horus dál vést své armády proti císaři, a tak mu vrazil dýku do rány, kterou mu předtím způsobil Demon Ras. Horus se sice ze svého stavu probral, ale Malagurst za tento skutek zaplatil svým životem. Na povrchu planety Ulanor se Horus před finálními přípravami před bitvou o Terru setkal se svými bratry, kteří se k němu rozhodli připojit. Jeho bratr Lorkar kvůli nedávným událostem, které kvůli Horově zranění poznamenaly i ostatní legie, shledával svého bratra jako slabého, někoho, kdo si nezaslouží je všechny vést. Když už se Lorkar chystal nahora zaútočit, Horus Lorgara srazil k zemi, neboť se o jeho chystaném převratu dozvěděl a následně nechal pod hrozbou smrti Lorgara vyhnat pryč. Nyní jakoby už neexistoval žádný syn císaře jménem Horus Lupercal, ani vojevůdce, který získal na Molechu moc bohů. Nyní existoval pouze jako temnota. Horus nadobro zapojil jeho starou osobnost a síly chaosu jej tak naprosto pohltily. Jeho armády tak sice měly opět svého velitele, ale temnota z Varpu se začala podepisovat na jeho úsudku a duševním zdraví. Veškeré jeho charisma už bylo dávno pryč a vládlo teď jen za pomoci strachu. Stal se tak zkrátka přesně takovým tyranem, který měl být v jeho očích císař. Prohora a jeho armády už po Ulanoru nebylo na co čekat. Zbývalo jen nastavit kurz na trůní svět impéria lidí, na Terru. Jelikož většina lojálních sil byla zdržena varpovými bouřemi nebo zaměstnána probíhajícími boji někde v galaxii, měl Horus před bitvou o Terru jasnou převahu. 5 primarchů, více jak 10 000 lodí, jednotky z 8 legií Astartes, hordy démonů, mutantů, vojsk zrádců z řad imperiálních armád a temného mechanika. To vše se po dobití obrany zbytku sluneční soustavy vrhlo pod vedením svého vojevůdce
do té největší bitvy, kterou kdy Impérium lidí zažilo. Loyalisté však měli přeci jen ještě naději. Celý souboj Otheru byl soubojem o čas, kdy se snažili zadržet Horovy armády dostatečně dlouho, než přijdou posily, ať už v čele s primarchou Gillimanem, Lymanem Rasem nebo Lionem L. Johnsonem. Navíc zráci si kvůli četné přítomnosti démonů, a to nyní i v řadách samotných primarchů, nemohli dovolit provést plný výsadek všech svých sil, neboť císařem vytvořená bariéra na Terře by jakéhokoliv démona okamžitě zničila. Zatímco Horus v komatózním stavu za pomoci varpu oslaboval samotného císaře, primarcha Magnus a člen legie nositelů slova uskutečnili rituál, který díky prolité krvi na Terře umožňoval démonům pohyb na Terře, alespoň v omezené míře. Horus však v boji na dálku se svým otcem pokračoval a byl stále více sužován temnotou, která ho ničila. Častokrát tak Horus nemohl být přítomen na velitelské radě, a to k velké nelibosti jeho prvního kapitána Abaddona, kterému se hnusil pohled na to, jak se jeho otec nyní nechal boji chaosu ovládat. Samotná bitva Otheru trvala 55 dnů, kdy zráci museli spěchat a tak za každý dobitý metr platili vysokou cenu. I přes veškerou snahu loyalistů se však zrácům nakonec přeci jen podařilo překonat většinu tyranské obrany, a to až k věčné bráně, kde loyalisté hrdině bránili vstup do nitra císařova paláce. Obou stranám už začínalo být jasné, že vítězství sil chaosu je na dosah. Zrovna v tu chvíli však Horová flotila obdržela zprávu o blížících se posilách loyalistů, které se dokázaly dostat skrze flotily zráců a varpové bouře. Na zdolání poslední obrany bránící císařský palác Horus potřeboval čas, který nyní neměl. Veškerá jeho snaha jakoby nyní přišla na zmar. Horus však neměl v plánu jen tak se vzdát, a tak ještě jednou sadil vše na jednu kartu. Nechal tedy snížit štíty na své vlajkové lodi, čímž umožnil císaři a primarchům Sanguiniovi a Dornovi spolu s malou skupinkou bojovníků teleportovat se na palubu. Bohužel pro ně, teleport rozeslal císařovu skupinu po celé lodi. První, kdo Hora našel, byla skupina Kastodiánů a jeho bratr Sanguinius. Horus nabídl jeho bratrovi místo po svém boku, ale Sanguinius, vědom si předem výsledku jejich souboje, dal i přesto svoji volbu více než jasně najevo. Kdysi dva velice blízcí přátelé teď spolu bojovali na život a na smrt. Anděl proti Heraldovi chaosu. Primarchovi krvavých andělů se sice podařilo prorazit Horovo brnění, avšak v tomto stádiu byl vojevůdce i na cíli takového bojovníka, jakým Sanguinius byl. A tak když císař dorazil na velitelský můstek, lord andělů už byl mrtev. Z tváří, z které vyzařovala krvežíznivost, se Horus otočil k císaři a promluvil. Ubohý Sanguinius. Nabil jsem mu moc a postavení v novém řádu. Mohl sedět po pravé ruce Boha. Bohužel, vybral si stranu poražených. Nedal mi jinou možnost, než ho zabít. Holýma rukama jsem z něj zardousil život. Císař stál paralyzován tím děsivým obrazem před ním. Jeden syn mrtev a druhý byl jeho znetvořený vrah. Snažil se vyřknout slova z jeho sevřeného jazyka. Nakonec se však zmohl pouze zašeptat. Proč? Ozval se šílený smích. Proč? Ptáš za mě proč? Co tě všechny ty tisíciletí nic nenaučili? Slabý blázne. Tvá nesmilost tě zabránila ovládnout cíli chaosu. Raději skrotit svého nepřítele se ho jen antagonizoval. Pokorně si odmítl převzít tu největší moc. Já udělal to, co ty bys nedokázal. Ovládl jsem temné bohy a povedl lidstvo do nového věku galaktické nadvlády. Já to dokázal. Já, Horus, vládce chaosu, pán lidské rasy a pravý císař lidstva. Císař pohlédl na svého bývalého oblíbence a zavrtěl hlavou. Moc dobře znal to,
co zotročilo Hora. Žádný člověk, který kdy žil, nemůže ovládnout chaos, řekl potichu. Věříš, že jsem slabý, protože jsem se touto cestou nevydal? Lžeš sám sobě. Ty jsi služebníkem chaosu, nikoli jeho pánem. Stek projel vojevůdcem. Napřál ho ruku, za které vyšlehl psajkerský výboj. Císař zakřičel, jak jeho tělo zalila agonie. Pocít pravou povahu mé moci a pak mi řekni, že sám sobě lžu. Zařval Horus hlasem rozhořeného boha. Kapky potu vystaly na císařově čele. Přesto se v určité bolesti zocelil. Cítil nákazu chaosu, která se nacházela v silách Hora. Lžeš sám sobě. Horus opět pohnul rukou a čistá energie proběhla žilami císaře jako jed. Nechal jsem tě sem přijít, otče, aby se stal svědkem mého triumfu. Poklekni přede mnou a já tě ušetřím. Uznej nového pána lidstva. Císař shromáždil své síly a vrhl se na svého syna. Tak započal souboj dvou nejsilnějších bytostí v galaxii. Ačkoliv Horus na svého otce útočil bez jakékoliv přestávky, snažící se ho za každou cenu porazit, sám císař se k jakémukoliv protiútoku nemohl přinutit. Stále doufal, že Hora může dostat ze spáru chaosu a že ho ještě dokáže zachránit. Horus, který už žádné zábrany neměl, císařova váhání využil ke svému prospěchu. Jednu ránu za druhou zasazoval společně s jeho psykerskými schopnostmi směrem ke svému otci. Až nakonec císař ležel poražen v kaluži krve, zatímco Horus triumfálně stál nad svým otcem. A pak se to stalo. Do místnosti vstoupil válečník, jehož identita se v mnoha legendách mísí. Ten, který se postavil Horovi, aby zachránil císaře. Ačkoliv Horus chrabrého bojovníka psykerskou mocí zabil v pouhých vteřinách, jeho smrt císaře zasáhla. Císař konečně uviděl, co se z Hora stalo. Někdo věří, že právě Sanguinius zásah do zbroje Hora se nemalým dílem zasloužil o Horovu porážku, ale ať je pravda jakákoliv, císař skoncentroval svoji sílu do gigantického výboje energie, proti které se Horus nemohl účinně bránit. Císařův psykerský výboj zasáhl vojevůdce. Horus křičel, svíjel se v obrovské agonii, když mu tělem projel následek té destrukce. Zoufale se snažil čelit císařově smrtelnému úderu, ale jak ho mezi tím zaplavovala smrtící energie, jeho snaha byla stále více slabší. Císař poháněn vším tím stekem, bolestí a nenávistí, chtěl Horovu smrt. Vycítil, jak síly chaosu ustoupily a vymanili se ze svého pěšce. Jakmile tak učinili, vojevůdcovi se navrátila jeho příčetnost. V Horově tváři císař spatřil, že si uvědomil zvěrstva, které spáchal. Leskly se tam slzy. Byl jsem hlupák. Tolik jsem se mýlil. Všechno je zničené. Zradil jsem tě, otče. Nežádám tě o odpuštění. Ukonči mé trápení. I hned mě zabij. Jsem příliš slabý, abych se jim mohl ubránit. Volaj mě. Prosím, ukonči to. Horus byl volný, ale síly chaosu se mohly znovu pokusit ovládnout vojevůdce a umírající císař si uvědomoval, že on už jim v tom podruhé nebude schopen zabránit. Riziko bylo příliš velké. Horus musel umřít. Přesto, na kratičký okamžik, když pohlédl svému příteli do obličeje, zaváhal. Nebyl schopen toho činu. Poté pomyslel na krve pro lidí, které se stále venku odehrávalo a které může trvat už napořád. Posilněn tímto odhodláním, vytěsnil všechno své milostrdenství a soucit ze své mysli. Vyprázdnil o všechnu svou znalost přátelství a lásky. Jeho zbývající oko se střetlo s Horem a uviděl v něm pochopení. Poté, chladnokrevně, ale přesto svědomím toho, co se chystá udělat, císař zničil vojevůdce.
Tak skončil Horus Lupercal, první syn císaře, vojevůdce, arcizrádce. Ve 42. miléniu, o 10 000 let později, patří Horus už jen do domýšlivých legend z pradávných časů. Působností silné cenzury v impériu je jeho jméno, tak jako jeho činy, vymazáno z imperiálních záznamů nebo drastickým způsobem změněno. Nikdo ho neoslavuje jako hrdinu, kterým byl při velkém tažení, a žádné sochy nenesou jeho jméno. Na hora Lupercala se zapomnělo. Imperiální pravda zanikla a císař začal být povinně uctíván jako bůh. Stalo se přesně tak, jak tenkrát Horovi pověděl Erebus. Nebyl to však důsledek císařovy honby za jeho božstvím, jak mu tenkrát říkal, ale Horovo rozhodnutí odvrátit se od císaře. Vážení sledující, děkujeme vám za shlédnutí videa kanálu Imperiální pravda a upřímně doufáme, že vás zaujalo a bavilo. Opravdu nás potěšíte palcem nahoru, sdílením mezi vaše přátelé a odběrem. Pokud máte nějaké připomínky nebo dotazy, zanechte nám je prosím formou konstruktivního komentáře pod videem. Pokud byste nás chtěli kontaktovat, můžete tak učinit skrze Facebook, Instagram nebo Discord, na něž najdete odkaz v popisku videa a v anotacích. Loučí se s vámi Krikajs a Brazer. A nezapomeňte šířit imperiální pravdu.